Hello there, tady Hrec Dolor, známe hru CZ. Vítám vás u hry Exonauts 2. Je to Early Access hra, jak můžete vidět, je to verze July 2023. Je to teďka, můžete si ji zakoupit, anebo si zahrát demo. Já hru mám, protože se mi zalíbila, líbila se mi Utarkar z castu, kritika streamuje a strašně se mi líbí ten herní styl. Je to na styl Xenos, je to český Hidden and Dangerous. Prostě máte vojáky, který pojmenujete a hrajete si s jejima skillama, s jejich inventářem a pak je posíláte do celého světa, kde právě je invaze vetřelců. Jak můžete na mapě vidět, je tam Polsko, Česko, je tam celý svět. My si dáme novou hru. Hra, její obtížnost je neskutečně těžká. Begin campaign. Skip tutorial. Tady máme náš činuk, kterým budeme deployovat naše jednotky. Jen vás upozorňu, hra má velmi dlouhé loadingy. A jak jsem jich řekl, je to ve fázi alfa. Neboli na Steamu hra s předběžným přístupem. Takže, nám se tračte. A naším prvním úkolem bude postavit základnu. Základnu si vyberem na mapě. Můžeme jít doslova dát kamkoliv. A potom se nám to hodí. Nám aktivuje radar. A budem place base. Tak kam to položíme? Viděl jsem, že Tark začíná v Brně. Nejvíc UFO scénářů ve všech filmech se děje v Americe. Což je není špatný nápad. Ale já přemýšlel jsem nad tím, že bychom šli do té Evropy, ale někam na sever nebo někam právě jako na jich. A nebo do té Ameriky. Tady je někde Area 51, že jo? Nebo někde tady. Dáme to k Washingtonu. Dáme to sem. Nürnberg. Jak pojíme, nech se sem? FOP? Invazní analytika. Souhlasím. Tak, teďka musím se dát nějaký research. Combat vehicle. OK. Tak, nahoře. Nahoře máme den. Tady máme skipování času. Kinoskopa, naše základa. Research. Engineering. Soldiers. Skladiště. Armory. Naši vojáci. Oh, boha. Joe Hill. Austrálie. Sedony. Oh. South Korea. Žensko. Natalie Cook. United States. Yoon. South Korea. United States. Ty se mě líbíš. Tebe sajnem místo. Tohle to bylo? Jo. John Turner. Můžu mi jména, můžu mi dávat zbraně.
/Rifleman. Tady vidíte jejich váhu, primární zbraň, počet nábojů, vybavení, čtyřku zahodím, to je zbytečná, time units, tady to je tasová hra, takže vaším úkolem je, máte prostě tahy, jak kdyby se hráli třeba civilizace. 20, 40, 60, 80 nábojů, což mi přijde docela i moc, tím pádem dostaneš 2 granáty navíc a uneseš flash? Neuneseš. Time units, jejich HPčka, momentálně má 57, jejich přesnost, síla, reflexy, statečnost. Můžeme jim dát Defender Armor, což je armor, který jak vidíte snižuje vodost tu těžkost. Zatím to nikomu nemeduje. Joe z Austrálie má brokovnici, štíty a náboje. Má hodně málo nábojů. C4 nepotřebuješ. Tady ženská z Koreje je brokovničák, stejně jako Joe. To ale nechci. Já chci být bláhé heavy. Proč dát kulomet? Takže assault. Rifleman Natalie Cook. Shield. Bude štítař. Nemůžu ti dát jako nejde to. Dobře, tím pádem dostaneš 2, 3 zase mikro pistole a dostaneš tehle modul. Tento modul je takzvaný target tactical modul a zvyšuje vám přesnost. Je mnoho kulomečí. Proč dáte ty targeting moduly si nech, ale C4 fakt ne. Takhle. Rifle, zase má C4. Zas. Granát, náboj navíc, granát navíc, čout navíc, neuneseš, tak dostaneš pryč svůj modul. Kulomačík, pistole, nepotřebuješ, tohle nepotřebuješ, C4, nepotřebuješ, medic, dostaneš medický vybavení navíc, kdyby náhodou. A snajpera je z Ruska, Leon Blinsky, C4. Nepotřebuješ, ale smoke potřebuješ. Ty jsou hodně dobrý. Způsobují to, že AIčko má menší šanci na váš zásah pistole. Nepotřebuješ. Ty jsi hodně dobře vybavený. Uneseš armor? Neuneseš. Tak jo. Myslím, že naše jednotky jsou připraveny. Máme letadla, máme MIGI a Skyhawk 1, což je Chinook. Dáme save. Start. Tak a pokračujeme. Taktická mise. Eliminace. Tropická. Afrika. Máme na to 3 dny. Jo, to jsme si připravit. John Turner. Brit velitel. Neunese Defender Arbo. Unese. Náš velitel. Kliknu loadu. Commander. Ne, tohle tam nechci. Já tam chtěl tohle. Tak, commander. Seš velitel. Tady máte medaile. Co máš? Nemáš přesnost dobrou. Nevadí, seš velitel. Ale máš dobrou bravery. Launch dropship. Skyhawk 1 vyráží do Afriky. Do Kenii. Nebo nějaký vám. Noc do prdele, ono to bude v noci. Ne, ve dne. Dobrý. Commence tactical battle. Tahle hra je o tom, že musíte přemýšlet. Tohle video bude hodně dlouhý.
A bude dlouhý z jednoho důvodu. Protože tady fakt budu nad tím přemýšlet. A vy byste to měli taky. Jasně, máte jednotky, který v podstatě si je vylevlováte. Ale tady ty XCOM hry jsou od toho, bohužel, aby vám vaše milované charaktery zemřely. Vím, je to škoda, když se potom uděláte nějaký postavy, co se jako máte radi. Třeba když se je pojmenete podle kámošu, oni vám chcípnou. Tak je to vtipný. Ale taky oni jsou pěkně drahý. Hraje akční hudba. Eliminate all hostile units. Yes. Takže. A nikam nejdeš. Tohle je deployment. Jsme přistáli v našem činoku. A jako první bude štítař. Jako první bude Joe Hall. Teď bude štít. Dáme se. Pozor, máme spotlé aliens. Jsme proti alienom. Dokážeme ho trafit. Ballistic Rave. Normal snapshot. Šance 19 na zásah. Šance 29 na zásah. 3 roundový burst, šance 14 na zásah. 41. Ještě si zaklikni. Pau. Dneska ráno. Pau. Do plotu. Klačovací střelba. Hezký. Další. Ven, ven, ven. Sniper. Ven, do boku. Kulomet. Ven, do boku, na druhé straně. Arko, ven. Konec tahu. Teďka nepřítel bude mít tah. Enter. Teďka zjistíme, jestli tady jsme sami. A nebo jestli budou i nepřátelé něco dělat. Enemy activity. Vystřel, má pistoli, nic nechci. Hezký, je po něm. Hele, tady další. Miss. Ten debil trefil naše. To je debil. Friendly activity. Civilisti. Dva. No Overwatch. Okej. Joe nám blíže. Ty? No, vyhýluj. A smahni Joe toho podělanýho aliena. Dobře, tak ne. A granát. 90% šance na hit.
delet. Já trošku snížím detaily. Mně přijde, že se to lehce sekal. Jo, to už je lepší. Jak jsme to... Joe dostal zásah, ale nic mu není. Ty sem. Ty sem. Sniper. Tady se kryj. Ty nemáš Haley. Sam. Štítař. Sam. Ten má nejvíc na unit. Jelikož má nejmenší nos. Nejmenší věc zátěž. Prosím, to dám. Lisa. Běž sem. Konec tahu. Enemy activity. Někde vzadu chodí. Civil? OK. Další. Další. A má pušku. Někde tady jsou. Tím pádem štítař. Advance, dobře. Johne? Do budovy a běž ke dveřím. Sem. Konec tam. Druhý kulomet. Do baráku. Nedojde. Nedojde. Ale v baráku. Sniper. To stejný. Kvokně. Ty tady zůstaň. Enemy. Ne. Smahni ho. Hezky. On ho zabil? Mission complete. On to za nás udělal civil. Nice. Takže pohupohuj tři alieni na začátek. No. A já myslím, že by nám to stačilo. A pokud se vám tato hra líbí, napište v komentářích, dejte like a my se uvidíme u další produkce. Čau.